Takže ahoj lidi, já dneska točím své první video, bude to ukázka mého šlejchranče a teda asi můžeme jít na to, ne lidi? Tak asi jo, tak prvně si tady můžete přečíst nějaký pravidla, určitě v tom mám chybu, tak se omlouvám, jo, tak asi už to máte, tak můžeme jít dál. Takže prvně tu máme dvouboxovou stáj, jo, a ke každému koni jsem přiřadila jeho jezdce. Jo, takže první tady máme dvouboxovou stáj. Jo, mohla se za tyhle kabelety jsou od světýlek, protože jsou teď Vánoce, tak jsem je tam nechala ještě, nebo už skončila a takhle. No tak první kuň je tady Emilka, jo. Emilka, je to klisna, jo, a nebudu říkat plemena. Je to klisna a je jí 10 let, že je mladá, jo, a jezdí parkour, jo. Tady má své sedlo, úzdu a vodítko a její jezdec je Líza, jo, je Líza. A tady v druhé stáji je tedy Megina, je to hřebec, ale ji beru jako klisnu. Chci ji prostě mít jako klisnu. No tak, to je klisna, je jí 11 let a tady má jezdce Martinu. Jo. Jo, a tady ty je 15, tady ty je 35. Jo, a tady, když se přesuneme když se takhle tady přesuneme vedle, tak tady máme jakože na jídlo. Jo. Že tady je takový divný, zvláštní jídlo. Divný, zvláštní. Tady to jsou vidle nakydání. Jo. Vidle nakydání. Tady je koště. A se tady chci brát. Tady vidle na krmivo. Jsou vidle teda na krmivo. Jo. Třeba na krmivo, prostě na trávu na seno. Jo. Tady mám nějaký balík sena, tady asi trávy, nevím co to je. Tady je kýbl s mrkvema. Jo, tady jsou mrkve, mi se to furt překápí. Jablíčka a nějaká travička. Takže takhle vypadá sklad. Takže tady máme hlavní stáj. Jo. No. A je tam jen jeden kuň, který není o šlechu. A to je tenhle. Je to Ederik, je to Řebeček a je mu 11 let. A má jezdce Ivet a ty je teda 10. Jo, a tam ti jakože Megina a takový, tak ty jezdí dresuru. A tady ty jezdí parkour, nebo dal by se říct parkour. Jo, a tady toho pejska, co vidíte, tak je Dorinka. Jo, ty jsou 2 roky, takže ještě vlastně štíňátko takový. Tak a tady potom druhý stáj máme, tady to je Anet, je jí 9 let a tady to je Fionka. Jo, a tady ty je 9 let a teda jezdí spolu vlastně všecko, takový nějaký všecko. Jo, a tady mají vodítko. Každý kuň má své vodítko. Já tam nedosáhnu ještě zády. Tak a tady máme naší 11letou Lunu. Trochu se jí pomuchla dečka. No, to je Luna. Jo. To je spíše to je spíše na western, ale někdy jezdí i parkour, počíš se anglický sedlo a ty parkour jde. Dobrý, a tady máme potom ještě k ní jezdce Ela a ty je 13 let. Jo? A potom tady máme Čespra, Hřebečka, je mu 12 let, jo, je mu 12 let, má tu toho jezdce Větu a ty je teda 14 a jezdí spolu parkour. Jo, a tady
Je potom toho takového nejhlavnějšího koně, jo. Klisnu, je jí 13 let, jo, je 13 let a teda má jezdce pana Vila, ten je jakože prostě majitel, jo, celého ranče. A jo, a ranče jmenuje Bílá hvězda. Ty to máte i na stáji. Počkejte, tady, takhle, na stáji. Jo, tak a tady v posledním boxu je kopítko. Je to teda a prostě je to kluk, jo. Je to hřebeček a tady má jezdce Petra a jemu je teda 13 a Petrovi je 16. Jo. Já pana Vilovi je 36. Jdem dál. Takže tady máme potom stáj z princes. Jo. Princes, 10letá. Jo. A má jezdce Tory. Jo. Ty je 15 a jezdí spolu parkour. Jsou vlastně nejlepší parkouristi na světě. Jo. Teda nevím, jestli na celém a mají spousta medailí, pohorů a tak dále. A potom tady máme kolotoč. Jo. Ručně vyrobený kolotoč. A hnedka vedle kolotoče můžeme vidět dům. Jo. Dům. Tady nahoře je půda, třeba tamhle daleko na sledování hvězd. Tady potom máme nějaký, no prostě tady to je celý ubytování pro jezdce, třeba kdyby se tady chtěli ubytovat. No, hlavně na to, jo. Tak no. Tak, tady potom máme jízdárnu. Jo, jízdárna. Hezká jízdárna. Obří, docela si myslím, že je velká. Po destilku je seno. A myslím si, že je asi tak akorát velká na jezdění. A vedle jízdárny tady máme misku pro pejsky a stoleček, třeba na sezení. A potom tady máme hromadu překážek, jo. Tady v té jsou takový, že se to dělá sláno, že se to nechce otevírat. No, takhle vypadá ta jízdárna teda celá. Jo. Jdem dál asi. Tak, tady máme potom přepravník, jo. Tady máme vevnitř psa toho Dustyho. Je mu 6 let, není plně mladý, ale není to taky děček, má tady kostičku. Tady je grill, jo. Grill. Tady potom máme umyvadlo, jo, tady se ještě dá kohoutek, aby to mělo, protože se mi nikam jinam nevyšlo. Gaučík, stoleček, s židlema, kytička a tady spí třeba nějaký jezdci, jo. Jo, takže takhle to vypadá a tady potom jsou ještě šuplíky. Jo, tady ten je, no ten vám nemusím ukazovat, tam jsou nějaký trávy a takový, no. Jo, takže takhle. Nahoře je bazén, jo. Potom tady máme napůl zničený přepěravník, jakože ten přepěravník je celkem toho, ale to auto ne. To vůbec není v pohodě. No. A prostě tady to je hned 2 koně, ale dobrý je, že se to dá připnout i za ten velký. A to vypadá docela blbě. No, prostě. Takhle přepravník, jo. To auto už se nedá používat, fakt ne. Tak jdem dál. Potom tady máme mycí box, jo. A potom hnedka vedle tohle je sedlárna, jo. Takže tady máme takový lesk na kopyta, jo. Koukněte. Lesk na kopyta. Omlouvám se za světlo. A za to, že se mi to nechce zaostřit. A vymýšlí fakt krém. A to už bělý se to nemáže. A potom tady jsou ručně vyráběné čištění. Tady ten je sice od leka, ale jinak jsou všichni ručně. Kopyťák, tak dále. Jo. A tady je teda sedlovna. Jo, tady to je Meginy sedlo, Jaspera sedlo, Luny sedlo, Princess sedlo. Tady to je Chelsea, toho vám potom ukážu. Ivet sedlo,
a ty Anety sedlo. A tady to jsou potom takový společný deky a takový. A tady jsou čabraky, luny a kopítka. A tady potom deka pro Jaspera. Pod sedlo. Díky. Tady jsou potom nákrčáky a bandáže. Bičíky a nějaké ohlávky třeba na půjčení, jo. A helmy a pohár. Sedlovna a micák. Tak, tady potom za sedlovnou máme koně, Chelsea. Já ho vytáhnu. Chelsea. Je mu 12 let. Mladý hřebeček. Vodítko tady má. A potom jeho jezdec se jmenuje Ondra. A je mu 17 let. Jo, a tady má takový speciální čištění. Tak mu vypadá. Jeho stávy, box. Jo. A hnedka vedle toho je tady obrovitánský výběh. Tady je kokoska. Jsou jí 4 roky. Takže se, ale trénuje se na drezuru. Se trénuje. Jo. Vypadá bez deky. No, to je jedno. Potom tady máme Belu. Je 14, je teda nejstarší kůň. A je na lunch. Jo, třeba si někdo může půjčit na lunch. A v běhu jsou bez majitele. Jo, koně. Tady to je hříbě, stračatela s rozbitou dekou. To potom odpravíme. Stračatela, jednoroček. A tady Missy je taky jednoroček. Jo, takže takhle vypadá. A to by bylo teda asi... A tady potom je ještě uvazadlo a nějaký stromečky. Tak, to by bylo asi z naší prohlídky vše. Já vám to teda ten ranč ukážu celý ze zhora. Takže já se s váma loučím a čau zase příště.